Konnichiwa mi na u hry Fate Grand Order a máme tady event video z časti, no jak to říct, event video, není to event, nebo asi je, nic, neříkám nic, event video nemáme, neboť se nám blíží Valentín, furt to říkám v posledních videí, protože všechny tam mají spojit to s Valentínem, nebo tam ukazuju, že tam jsou valentínské nějaké speciály a ve Fate Grand Order, jak minulý rok byl, Valentín, akorát tam byl trochu jiný Valentín, i když ty předměty, které tady jdu získat, jsou podobné a už mám vybitou baterku, takže doufám, že mi to vydrží. A minulý rok byl Valentín, tady se jmenoval, co se tady dívám, Chocolate Lady Communication a ten vlastně už tento rok není a je nový, který byl na japonském serveru, protože už jsem někdy zmiňoval, a nebo to i víte, hráči, většina z vás, takže oproti oficiálnímu prvnímu serveru azijskému je ten americký o rok pozadu s eventama, takže tento rok budou eventy, které byly ne minulý, ale myslím předminulý rok, nějak tak to je, teď mi to můžete napsat, já to mám i někde obrázek a takhle by to mělo být, takže tento nás čekají spoustu dalších super eventů, na které chci těšit až sen skvarci. A tento valentínský event je trochu podobný jak ten, co byl minulý rok, nebo který už jedno byl. A co tu máme, je to Valentín 2020 The Bonfire Chocolate Gardens of Valentín. Je tu možnost získat novou limitovanou postavu pětkového služebníka Semiremis. Ježíš, ta vyslovnost, fuj. A tato postava se objevila v anime sérii Fate Apocrypha. Ty vogo, to je zase něco pro mě. Apocrypha. No prostě já mám název a obrázek toho, jak, o čem myslím té sérii dám, protože já se to nedokážu se to naučit a vyslovit, když jsem to pak jako vysvětloval. Má to samozřejmě nějaký příběh. Jsou tu craft esence, od kdy do kdy ten event je. Je do 17.2., takže se mi to podařilo vydat ještě před koncem tohoto eventu. Co se týče, ta postava je limitovaná v tom, že si ale nemůžete získat za hraní toho eventu, ale ze summonsu. Tady máte napsané v popisku, videa budete mít samozřejmě odkaz na oficiální stránky Fate Grand Order, kde to máte ten event popsaný. Jak hrát event, že musíte dohrát nějaké ty event questy a dostanete Garden čokoládu, máte tady limit time craft essence samozřejmě, tady vám dávají drop rate na nějaké event itemy, za které v event shopu můžete získávat předměty na vašich služebníků a tak dále. Tady to máte popsané, nebudu to nějak komentovat, protože doporučuji, vy co hrajete, tak vy víte, co máte dělat a jak to hrát. A takže asi byste někdo čekal, že vám poradím nebo tak tomu vám víc řeknu, ale nečekejte to, u mě to je marné. Radši si to sami, protože řeknu jako blbost a pak budu zhejtěný za to, nebo byste řekli, ne, tam to je, to říkáš blbost, tam je to, ale tak, takže to je pro mě dobro. Pokud vy máte nějaké rady, tak můžete napsat do popisku, jak pro mě, tak pro ostatní lidi. Samozřejmě, že to je Valentín, tak vy vlastně služebníku můžete něco darovat, což bylo i v tom předešlém Valentínu, takže někdo, kdo by to nějak dokázal toto vysvětlit, můžete napsat do komentářů, bylo by to lepší. Samozřejmě ten hlavní event linie, tady by to, nevím, jestli to tam někde je, tak jestli tam je každý den, ten vždy je vydávána, to není ono, nebo je? Není. Něco jiného, to je How Progress in the Quest, jasně. Chocolate, jo, když plníte ty eventy, tak získáváte tu čokoládu a když nazbíráte nějaké množství, co si ukážeme, tak dostanete jako odměnu. Toto vůbec nevím, co znamená, protože jsem si to nezjišťoval, nepřekládal, takže toto mi můžete taky vysvětlit, protože kdybych se měl v každé hře něco na všechno zaměřit, tak by to bylo pro mě těžké, abych to stejně zapomněl časem. A co tu máme dál? Jasně, pro své služebníky dívčích a rektory můžete něco jim dát a za to by mě měl dostat ve speciální craft esenci. U chlapů to je taky tak, ale já to budu dávat dívčím, samozřejmě komu jinému, nechlapeckým. A co tu je dál?
Jasně, tady to vysvětlené, že jim děláte tu vantinskou čokoládu, tak budete mít tu speciální kravesenci. Že se mi nevezme nějaký vyšší damage v tímto eventu, OK. Pak tu jsou ty speciální kravesence. Jasné, to jsou ty itemy. A je tu Happy Valentine 2020 summons, pick up summons, které jsou i jak kdyby dva. A ty si ukážeme za chvilku. My jdeme na ten event shop, samozřejmě ten event ještě tu je. Tady jsou ty eventy, tady je nějaké kdyby ta hlavní dělaline, teda se vám odemkne pokračování až do hraju. Poslední event, kde mám enemy klasu Merseka, nebo Basaka, jak tomu říkám já. Jak v japonštině to vyslovuju, jak si tak by to měli říct, ale je na level 90 tam jsou, takže to je docela pro mě hard s mojima postavama. Vlevo vidíte nějaké 10 level, nějaké ty věci, které bych byl rád, kdyby mi to přesně někdo vysvětlil. Já si to sice přeložím, něco pochopím, ale když mi to dokladně někdo dokáže vysvětlit, budu jen moc rád. Pak nějaký rating, 76 násobek. Report, jasně, a to vím trochu, co to znamená, ale co se týče event shopu. Takže tady to máte, tady ty body, když plníte event, dostáváte čokoládu, já mám 420 na 1000, takže jsem dostal, poslední co jsem dostal, kde to máme, get, jsem dostal Hero Crystal a když nazbíráte, budete hrát dál a sbírat, tak tu máte až, kolik ty vogu můžete nazbírat, 60 milionů. No je to 60 milionů, doufám. Ani neumím poznávat číslo, jako neumím ani počítat, to je to super. A dostanete nějaké ty krystaly a furt budete obměněni. Pak tu máte darovat čokoládu. Dva způsoby jsou. Buď máte tu čokoládu ve tvaru hvězdice, což vám dá nějakou pro random postavu služebníka, anebo když máte čokoládu srdce, což nemám ani jednu, takže můžete tady přímo vybrat. Vidíte tu všechny postavy. Tam je napsané, že tady ta koruna je pro Alteria Pendragon, Pendragon Seiba a tak dále. Takže to si dneska dáme, ale spíš ten random, protože jich mám 12. Tady jsou pro ty chlapecké. A tu máme event itemy, co by mělo dávat i nějaký ten drop rate, nebo já nevím, co to znamená. Takže je to manufacturing rate plus 5. Ten manufacture nebo manufacturing, nevím, co to přesně znamená. To tam bylo vysvětleno v tým, jak jsem teď na začátku úplně, tam byl, jak ten event hrát, tak tam to bylo i, jak říkal jsem, vysvětlené, ale lepší by, kdyby to nějak řekl s vlastními slovy, kdo už se v tom vyzná a ví co a jak. Plus tady můžete vlastně vyměnit ty event předměty za té krafesenci pitkovou, anebo ty předměty vlastně služebníky. Kromě toho, mám v plánu ještě i vydat video z tady toho eventu v podobě těch cutscén nebo spíš toho příběhu story toho hlavního, což nevím, jestli se mi podaří, pokud se mi podaří odehrát tam ten event klasa Basaka, ale co se týče sbírání těchto i předmětů, to je manufacturing předmětů, tak tam jsou vždycky, když nový předmět koupíte, tady mám poslední nějakou tu čokoládovou, co to je, Choco Mandrage, tak když já to si koupím, tak tam bude nějaká scéna, nějaký ten příběh, takže všechny ty předměty, co tu jsou ještě tu několik, tak natáčím a chtěl bych jenom prostě vydat video v podobě příběhu story toho. Něco podobného už vyšlo ze hry Sword Art Online a Alistation Rising Field, kde jsem vydal na jednoho eventu, jenom ty scény. Takže to mám v plánu u nějakých her, které si myslím, že byste to zasloužili a ty příběhy jsou zajímavé. I když s mojí angličtinou pro mě moc asi ne, ale pro někoho by mohly být. A hlavně ty scény vypadají zajímavě a člověk se dozví něco nového, takže to zkouším natáčet, jestli by bylo o to zájem. Takže, my jdeme teďka na tohle z toho. Happy Valentine. Jdeme na to, mám jich 12, takže uvidíme, dám si třeba 6 a pak možná ty chlapecké. Tak co tu dostaneme? OK, já jsem ani nemluvil, nechtěl jsem do toho nějak mluvit, ale dostali jsme to, tu čokoládu jsme darovali této postavě. Nevím, jestli to dává těm postavám, které už máte, já doufám, že jo, asi jo, to by to nějak nemělo význam.
protože pro ní dostane tu speciální craft esenci. Dáme yes. Madam. Toto bylo přesně i minulý rok, jak tam byla ten event a byla tam, myslím, ta... ta, jak se jmenuje, Mesh. A co se týče těch esencí speciální, že jste dostali, to tam taky bylo. Takže, ukáže se nám to. Jo, tady tu speciální krav esenci jsem dostal. Když dám ten present box, tak by tam měla být. Jo, dobré. Tak jdeme dál. Já jsem Wander, je tu někdo? Pro koho jsme to dostali teď? Kyohime, tak pro ní ještě je to super. Samozřejmě ona je šťastná, za to bude. A i od ní jsem dostal valentýnskou čokoládu, OK. A je tu ukázané jakou? Kyohime with Rainbox. Já... Jenom jedenkrát to můžete dostat, počkej, když tady jdou dolů. Jestli to tady je, že už jsem to dostal. No to zmizelo. Jo, už jsem to dostal, dobré. Tak jdeme dál, je to random. Dvakrát vám to nedá, takže to super. Třetí. To bude... Tak tuhle tu postavu mám, ale pokud se nepletu, tak ona byla z, v nějakém eventu, že jste ji mohli získat, tak OK, tu ani nemám vylepšenou. Ale jsou to limitem na kravesence, které jsou jednou za rok, jenom na toho Valentína. Takže OK. Takže když člověk získá všechny, tak je to jenom super pro vaše milované dívčí služebnice nebo služebníky. Můžete aj napsat, kdo je vaše nejoblíbenější služebník, sávám to, Fate Grand Order, ale myslím dívčího, nepište mi mužské, dívčí. Tak, to video bude asi delší, starý tím, ale s tím musíme počítat. Co se týče toho samancu, tak jenom krátky, protože Science Quartzy má málo, mám jenom asi 3 pokusy. Plus mám ještě tikety a jak říkám, tento rok jsem docela, jsou eventy, které se na které se těším, kde budou i speciální postavy. Hlavně letní event bude novej a tam bude Jeanne d'Arc Alter letní, takže tu chci, takže musím šetřit hodně. A dokonce té doby ještě bude další eventy nebo nové postavy. Tak. Máme jenom ty dívky a pak jenom ten summons, takže to je už třetí. Nedávám to skipovat, nechávám to tak, protože tyhle scénky možná na YouTube najdete nebo jste je viděli, ale kdyby je někdo neviděl, tak proto to aj nechávám tak. No. Chtěl bych pro tu Alteria Pendragon a Joanku z Arku, tak uvidíme. Tyhle scénka je delší než od těch předešlých dvou. Škoda, že to není nadabované. Pan škoda. Protože ve hře Danmachi Memoria Freeze ty scénky, třeba když jsou speciální eventy, například Dead Alive, tak tam byly ty scénky nadabované, tam jsem chtěl taky ty scénky natočit, ale už v době, když jsem si řekl, že bych to natočil, už bylo pozdě v noci nebo spíš ráno a už se za pár hodin to končil, takže těch scének tam bylo hodně, bych to i nestihl. Je můžete najít na YouTube, já jsem vydal jenom gacha video. Ale když už se to změnilo, tak je tam Goblin Slayer event a z toho mám teď plánu ty scénky natočit. Takže jsme dostali, jdeme, kolik jich máme?
To byla třetí? Třetí, tak ještě tři, takže jdeme dál. To máme čtvrtou. Co to bude? Mesh? Frankenstein. Tak pro ní. Jak jsme to vydřeš? OK, děkuju. Asi těžko. Já nevím u toho, co, jak to komentovat, jo, takže proto samé ticho. Takže tak. To je čtvrtá, takže ještě dvě. Všechny bych nechci použít, protože to by bylo to video už tak bude dlouhé, tak ještě abych to dal delší. A jedině, že byste měli zájem, ať to natočím na všechny, protože všechny postavy. Což bych se mohl udělat, nebo vydat to zvlášť, ale rozhodl jsem se to udělat do jednoho videa. Protože ty informace ty eventu stojí za prd u mě většinou, tak jsem to rozhodl se spíš udělat na tohle. No. Zatím jsem to dostal tu Kyohime OK, ale to ostatní nějak... Tak ještě máme další. Těch jako, jich tam je hodně. Těch divčích postav, takže pro hodně postav. A Mordert. To byla krátka. Tak ona. U ní to nic nového není. Tak kolik máme 8. Takže to 6 z mých zůstane ještě. Kdo to dostane od teď? Mata Hari. Je to postava, která je cute, dostomila, ale ne, že bych, nemám ji ani pořádně vylepšeno. OK. 6 mi zůstane, jak říkám. Nevím, jestli jenom počkat, až to vydám, že mi napsali, jestli chcete vidět další. Možná to natočím, ale už to nebudu komentovat, prostě to natočím a dám tam nějaký název. Takhle to asi udělám, pokud to chcete vyprat, další postavy, tu ještě hodně, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 35, 36, 37, 38, 39. Ještě 39 těch krv esencí člověk může získat, těch služebníků je tu tolik a i těch divčích, si myslím, že je to ještě víc než těch mužských, to nevím, to můžete napsat, pokud víte. Takže 39, takže mám jich ještě 6, já budu hrát ten event, ještě je času, takže možná můžete očekávat prostě video, také ty scénky, tyka scény, teďka to jste měli vidět. Jak získám ty kravesice, jak jsou dívky nadšené. A teďka si získám ty lensty. Takže všechno se mi zamkne, teď mi to bude všechno blíkat. Ne, dobré. Aha, já mám plný, už jich mám hodně těch kravesici, takže dobře. Jo, že dostanu vlastně, ne že já dávám čokoládu. Pokud se, nebo já vím, že ne že dávám já jim, ale oni get chocolate a give chocolate, že dát. Takže samozřejmě ty dívky dávat, já jsem ten, jak vám říkají masta, tak vám dávají čokoládu. Takže proto, takže pokud jsem řekl, že já dávám, tak jsem to řekl blbě, ale tím mužským charakterem dáváte vy, což zní ještě hůř. A jdeme ještě na ten summons, jsou tu dva, jak jsem říkal. Ukáže se mi to, jo, je tady ten a tady ten. Když dáte summons info, tak tam vám napíše, že vždycky tam je na tu semiramis, nebo ježíš, jak to říct, správně to jméno,
na ní, plus nějakou dalšího služebníka. Já jsem to chtěl na tu azteckou bohyni, ale to jsem zmeškal. Co se týče tady, tak tu už nějaké postavy další, co by mi lákaly, nejsou. Ta Tamano tam je, ale ta ještě na konci, co se mi nechce čekat, když už to natáčím. Mám 6 tiketů, takže ty bych použil plus 3 pokusy. No a tady je dneska Altera plus Semiramis. Nějak tam má být ještě Janka Zárku, ale tu už mám. Takže jedáme to s tu Alterou, 6 tiketů plus 3 Science Quartzy. Pokud z tikety dostanu nějakou služebníka, tak už dál nebudu pokračovat. Tak, plus kravesence se hodí na event, takže je to teď super. Tak. Tak prostě trávit Valentína. Může tady například vytravíte otaku. Další otaku lidé jako já, trávíte Valentína. Dokážu si to trochu představit, jak asi. Dostáváte čokolády od vašich virtuálních dívek. Tak, co tu máme? Kyohime, OK. Takže z tiketu a nic pěkného. Už jsem dlouho neměl z tiketu lák, nebo celkově jsem měl. Poslední jsem sama z video z Fate Grand Order nepadlo dobře. Jsem použil několik a dostal jsem, myslím, Siegfrieda, nebo jak se jmenuje, a dokonce dvakrát. Tak, jedna ta valentínská esence. Tak, poslední tiket, 6 tiketů a nic moc, jako. Tak to jste mi moc neudělali radost. Jak říkám, Science Quartz tady je těžké získat. A kravesence, tady to je docela nová, speciální. OK. Ty Science Quartz je docela, to jsem nechtěl, hard získat, takže našetřit. Takže když jsem většinu jsem dostal, a když jsem měl 300 díky lognutí do hry už nějakou dobu, tak co tu bude? Asasin, ale to je trojka. Takže na ten letní event musím hodně šetřit. Tak předposlední. Summons. Trojka z Asasin. Je to limitovaná ta Semiramis, nebo Semiramis, tak a já ji nezískám, to je škoda. Bůh ví, kdy ještě bude, já si nepamatuju, že by byla, protože je to o rok pozadu ty eventy, takže během tohoto roku třeba ještě se tady vyskytne, ale moc bych na to nevsazil. Poslední 3 Science Quartzy nepoužiju, ty si nechám a už bych tomu víc vám asi neřeknu, ti z vás, co hrajou Fate Grand Order a ví a dokážu říct něco k tady tomu eventu více než já nebo nějaké rady a tak, napište vaši nejoblíbenější dívčí postavu, můžete taky napsat, když je ten Valentín se blíží. Pokud jste zkoušeli summons, tak můžete taky napsat, co jste dostali z toho summonsu, jestli Semiramis už máte nebo dostali jste ji. A to je ode mě vše, já se s vámi loučím, čau.